Hezký den, dámy a pánové, děkujeme, že jste vyčkali i na tiskovou konferenci po jednání poslaneckého klubu České pirátské strany. Já už nyní předávám slovo předsedovi České pirátské strany, panu Ivanu Bartošovi. Dobrý den, já vás tady všechny vítám. Dnes v den ustavující schůze sněmovny zasedla ráno poslanecký klub pirátské strany od 8 hodin. My jsme probrali jednotlivé události z těch předchozích týdnů a vlastně i z vyjednávání o ustanovení poslanecké sněmovny. Utvrdili jsme se v tom, že klub bude nadále postupovat dle svých schválených a již dopředu avizovaných stanovisek. A utvrdili jsme se i v tom, že ta naše role není nějaká blokační opozice, ale je konstruktivní opozice. Proto v následujících, nejen dnes, ale v následujících dnech budeme postupovat v souladu s tímto naším postojem. Budeme hlasovat takovým způsobem, aby se poslanecká sněmovna co nejdříve ustanovila a aby jsme mohli přejít k tomu, co je skutečně důležité. Utvrdili jsme se také v tom, a to je věc, která platí od prvního dne ustanovení poslaneckého klubu Pirátů, že budeme hlasovat, pokud teda se k tomu potom dospěje, k vydání poslanců Babiše a Faltýnka. Co je pro nás stěžejní a proč chceme, aby ta poslanecká sněmovna začala fungovat? Máme připraveny různé legislativní návrhy, zejména máme připravenou novelizaci zákona 106, práva na informace o svobodném přístupu k informacím, který by se měl třeba vztahovat například na ČES. Takže ta naše cesta skutečně po tom třítýdenním vyjednávání jde ke zprovoznění poslanecké sněmovny. Důležitým tématem dnešního klubu bylo také to, co my jsme přinesli už na ten kulatý stůl, který pořádali Piráti, a to byl pro nás důležitý krok nejen, aby opozice měla šanci kontrolovat nebo respektive zasedat v předsednických postech jednotlivých výborů poslanecké sněmovny, ale byl to výbor mandátový a imunitní. My jsme požadovali, aby opozice, ať je to v tuto chvíli kterákoliv strana, jakým způsobem definovaná, měla předsedu mandátového a imunitního výboru. Na tom se našla shoda. My z minulého týdne registrujeme kandidáta za hnutí STAN, pana Gazdíka, a klub dneska ráno odhlasoval podporu tohoto kandidáta. Toto jsme i sdělili. Důležitým krokem také, aby došlo k navýšení počtu členů výboru, tak aby každá z těch 9 stran, která uspěla ve volbách do poslanecké sněmovny, měla v mandátovém a imunitním výboru svého zastupitele. Ten nejmenší počet je 18 členů pro tento výbor. Co se týče místopředsedy sněmovny, opakuji tedy, že tento post za Piráty byl na něj nominován Vojtěch Pikal. Poslanec Vojtěch Pikal, budeme usilovat o post místopředsedy sněmovny. Zároveň, a tady zatím neznám to finální vyjádření toho demokratického, my mu říkáme možná konzervativního bloku a STAN, kdo jsou jejich nominanti na pozici místopředsedy sněmovny. Zaznělo minulý týden, že by to měli být 2 lidé, vypadá to, že by to měl být pouze 1 místopředseda v tom, co nyní koluje za informaci. Předpokládám, že to bude předseda Fiala. Piráti hlasovali již před 2 týdny, že podporují pana předsedu Fialu z ODS na pozici prvního místopředsedy. Poslední věc, která se probírala na poslaneckém klubu pirátské strany, byla nominace našich poslanců do výborů. My máme opět toto schválené z minulého týdne, včetně komisí i delegací, nejen na posty předsedů případných výborů, ale i členů či místopředsedů. Za nás, a já to jenom zopakuji, bylo prioritních 5 výborů, usilovali jsme o 3 předsedy nebo o nějaký příslib 3 předsedů výboru poslanecké sněmovny. V tuto chvíli to vypadá, že budeme usilovat o pozici předsedy bezpečnostního výboru, i když tam je trochu přetlak, jak jsme zjistili, o veřejnou správu, kde jsem nominantem pirátské strany já, a na výbor o životní prostředí, kde je nominantkou Pirátů Dana Balcarová, poslankyně Dana Balcarová. Tolik asi krátké shrnutí toho, co proběhlo dnes ráno na poslaneckém klubu Pirátů. Děkuji panu předsedovi, nyní je prostor pro vaše dotazy, pokud nějaké jsou. Tak Mariana Skopečká, Česká televize, dobrý den. Já bych se zeptala, vy jste mluvili o panu Gazdíkovi, tedy ze STANu, protože před vámi tady vystoupil šéf SPD Tomio Okamura a říkal, že žádnou o ničem takovém neslyšel oficiálně, že by právě tento muž tedy apeloval na post předsedy mandátového a imunitního výboru. Vy jste tedy tu oficiální nabídku, nebo řekněme tu nabídku právě tedy z úznutí STAN slyšeli, proto jste o tom nezhlasovali? Já tady nejsem, abych komentoval, co přede mnou řekl pan Okamura z hnutí SPD, ale tato
informace zazněla jak na kulatém stolu a v rámci minulého týdne v těch debat se o panu Gazdíkovi mluvilo. My jsme dnes po poslaneckém klubu Pirátů pana Gazdíka kontaktovali, setkali jsme se s ním a ta jeho nominace pravděpodobně bude vznesena a my jsme odhlasovali podporu pana Gazdíka. Děkuji. Nějaké další dotazy? Česká televize. Zuzana Černá, Česká televize, dobrý den. Pane předsedo, bavili jste se případně i o tom, protože jsou tady pochybnosti opozice pana Tomia Okamury, který aspiruje na místo předsedu sněmovny, že jeho jméno je případně problematické. Zmínil to tady například šéf Lidovců. A druhá věc, a to tady hlasování o rozpočtu, protože vaše stanovisko k němu ještě není tak úplně známé, tak tedy pokud se sněmovna dostane k hlasování o rozpočtu v těch následujících týdnech, podpoříte anebo budete proti? Děkuji. Tak já to vemu postupně. Pro nás v rámci vlastně podpory místopředsedů poslanecké sněmovny, na rozdíl od nich, pracujeme s dvěma aspekty. První je to poměrné zastoupení a to druhé je jakási osobní integrita toho nominanta. My jsme samozřejmě evidujeme ty vlastně nominace na posty místopředsedů sněmovny, ale já bych řekl, že ta naše podpora třeba v rámci kandidátu KSČM nebo SPD je vlažná, takže tady k tomu asi tolik. A věci ohledně rozpočtu, my jsme se účastnili řady i předvolebních debat ohledně navrženého rozpočtu a já si myslím, že to bude předmětem jednání klubu, protože v nejbližších dnech se hlasování o rozpočtu řešit nebude. Každopádně i před těch debatách, před volbami ten původní návrh rozpočtu ty strany kvitovaly. Pokud dojde k nějaké změně, převážně třeba navýšení v oblasti vzdělávání nebo v oblasti zdravotnictví či sociální práce, je potřeba toto udělat potom novelou toho zákona o rozpočtu, ale tohle ještě nebylo předmětem jednání klubu Pirátů. Děkuji. Hospodářské noviny. Pane předsedo, mám pocit, že jste použil slovo vlažná. Což je zajímavé slovo. Můžete jenom upřesnit, co to slovo znamená? To znamená, nebudete podporovat, aby SPD obsadila ty funkce, o kterých jsme mluvili, nebo je budete podporovat, nebo se rozhodnete v nějakém řádu? Tak otázka zněla ohledně místopředsedů, pokud se nepletu, a já teda nevím o nikom, kdo by aktivně podporoval volbu třeba zástupce KSČM nebo pana Okamuru do pozice místopředsedy. My jsme se setkali s tom panem Okamurou minulý týden, potom kulatém stolu, kde vznik ten konzervativní blok a my jsme mu i toto sdělili, že v podstatě klub jako nevyjadřuje tu podporu, nebo budou ti lidé hlasovat podle nějakého svého vědomí a svědomí, což je přesně ta definice toho, že ten náš postoj je velmi vlažný. Děkuji. Ještě nějaké další dotazy? Tak pokud již nejsou dotazy, děkujeme moc, že jste vyčkali a přejeme vám hezký den. Naschledanou. Naschledanou.